Třebíč se stala prvním městem regionu, kde bylo podepsáno memorandum o spolupráci základních a středních škol s firmami. Jeho iniciátorkou je radní kraje Vysočina pro oblast školství, mládeže a sportu Jana Fialová. Důvodem k takovému kroku jsou stížnosti firem na nedostatek kvalifikovaných pracovníků v technických odvětvích. Podle třebíckého místostarosty Pavla Pacala už ve městě individuální spolupráce mezi některými školami funguje, ale memorandum by mělo nastavit pravidla celoplošně. Zástupci firem se už například s řediteli škol domluvili, že jim budou dodávat materiál dodílen. Začít u dětí rozvíjet technické dovednosti je podle radní Jany Fialové potřeba hned na základní škole. Vysočina je přitom jeden z mála krajů, který se tomu věnuje. Hospodaření novoměstské nemocnice prověřuje policie. Interní audit odhalil nesrovnalosti, kvůli nimž byl propuštěn jeden ze zaměstnanců technického oddělení. Odvolán byl také technický náměstek, který zřejmě zanedbal kontrolu. Trestní oznámení kvůli těmto zjištěním podala ředitelka nemocnice Věra Palečková. Krajský soud Hradci Králové propustil z vazby havlíčkobrodského kněze Erika Tvrdoně. Ten je obžalovaný z 9 trestných činů, které měl spáchat na 5 ženách, včetně jedné nezletilé. Kněz je viněn například ze sexuálního nátlaku, znásilnění či pohlavního zneužití. Případ nyní posoudí Vrchní soud v Praze. Rozhodne, zda se případ vrátí do Havlíčkova Brodu nebo půjde ke Krajskému soudu Hradci Králové. Rozsudek brodského okresního soudu letos v únoru poslal kněze na 5 let do vězení. Pardubická pobočka Královo Hradeckého krajského soudu však rozsudek zrušila. Jihlavští kriminalisté pátrají po dvou mužích, kteří jsou podezřelí z vloupání do domu a krádeže věcí za 250 000 korun. Policie nyní zveřejnila jejich fotografie a žádá veřejnost o pomoc. Vloupání se v obci na Jihlavsku odehrálo ve čtvrtek 30. července v časných ranních hodinách. Trestní oznámení od majitele domu přijali policisté popoledni. Starší muž před 6. hodinou ráno odešel z domu a po návratu našel vypáčené dveře a rozházené věci. Pachatelé si přivlastnili několik sad pamětních mincí a další cennosti. Z uzamčeného trezoru vzali opakovací malorážku, samonabíjecí krátkou pistoli a střelivo. Na místo činu zloději přijeli autem značky Audi, sedanem černé nebo jiné tmavé barvy. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.